10. května 1940, druhá světová válka, Nizozemsko. Nacistické Německo napadá Holandsko a německé letectvo Luftwaffe používá výsadkáře k obsazení taktických bodů a pomoci při postupu pozemních jednotek napříč zemí. Invaze je doprovázena těžkým leteckým bombardováním Rotterdamu a vrcholí 14. května zničením celého jeho historického centra. Protože Němci hrozí, že stejným způsobem budou bombardovat i město Utrecht, nizozemské síly o den později kapitulují. Krátce poté nacisté začínají okupovat celou zemi a vydávají nové protižidovské zákony, jejichž cílem je vyloučit Židy ze společnosti a omezit jejich živobytí. V červenci 1942 jsou zahájeny systematické deportace nizozemských Židů do vyhlazovacích táborů. Přestože se někteří nizozemští občané přidávají k odboji, protože se nemohou dívat na to, co se děje s jejich zemí a lidmi, najdou se i tací, kteří s nacisty spolupracují a bojují proti vlastním krajanům. Jedním z takových zrádců, který se nakonec stane nejsadističtějším nacistickým kolaborantem v Nizozemsku, je Andries Jan Pieters. Andries Jan Pieters se narodil 2. srpna 1916 na ostrově Buru, který byl tehdy součástí nizozemské východní Indie, kde jeho otec působil jako protestantský misionář. Rodiče ho vychovávali v přísně křesťanském duchu, v dětství byl do značné míry izolován od místního obyvatelstva a nesměl si hrát s indonéskými dětmi. V roce 1924 se rodina přestěhovala zpět do Nizozemska, protože jeho otec byl z nizozemské východní Indie odvolán kvůli nedostatku úspěchů a špatnému způsobu řízení. Usadili se v Groningenu na severu země, kde si Pietersův otec otevřel obchod s nábytkem. Ten však po krátké době zkrachoval a Pieters byl po zbytek života přesvědčen, že za krach rodinného podniku mohli Židé. Pieters byl značně frustrovaný a poté, co neuspěl ve škole, vstoupil do nizozemských ozbrojených sil. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy Německo napadlo Polsko. 10. května 1940 Hitler napadl Nizozemsko a krátce poté byla zavedena civilní správa pod záštitou SS a Arthur Seyss Inquart byl jmenován říšským komisařem Nizozemska. Mezi jeho první kroky patřila řada zákonů, které představovaly hospodářskou diskriminaci Židů. V průběhu roku 1940 německé okupační úřady zakázaly Židům pracovat ve státní správě a požadovaly, aby Židé registrovali majetek svých obchodních podniků. V lednu 1941 německé úřady požadovaly, aby se všichni Židé zaregistrovali. Němci tvrdili, že požadavek registrace Židů je pro jejich vlastní bezpečnost, ale pravdou bylo, že to umožnilo jejich budoucí deportace, protože nacisté je mohli snadno vypátrat. Celkem bylo zaregistrováno 159 806 osob, z toho 19 561 osob narozených ze smíšených manželství. Celkový počet zahrnoval přibližně 25 000 židovských uprchlíků z Německé říše. V únoru 1941 byla zřízena Židovská rada. Rada byla odpovědná za pořádek v židovských čtvrtích a pokud by jej nezajistila, byly by prováděny domovní prohlídky a pro každého, kdo by měl zbraň, by byly stanoveny přísné tresty. V roce 1941, rok po invazi nacistického Německa do Nizozemska, vstoupil Pieters do nizozemské dobrovolnické legie a byl jedním z 22 000 Nizozemců, kteří sloužili ve Waffen-SS, což byla vojenská odnož SS. Nizozemsko prožívalo v předválečných letech značné potíže v důsledku celosvětového hospodářského kolapsu, což způsobilo, že jeho občané se dívali na finanční oživení Německa za vlády nacionálního socialismu se závistí i podezřením. Nizozemská národně socialistická strana NSB v průběhu 30. let 20. století posilovala a nabízela příslib lepšího života.
Nizozemští rekruti vstupovali do Waffen-SS z různých důvodů, nejen kvůli touze zničit ruský bolševismus a vytvořit novou Evropu. Někteří se chtěli vyhnout nuceným pracím nebo problémům se zákonem, jiní hledali dobrodružství nebo, když jejich vlast v roce 1944 hladověla, možnost mít 3 jídla denně. V pozdějších fázích války jim vstup do Waffen-SS dokonce umožnil propuštění z vězení. Někteří jedinci bez vazeb na NSB se přihlásili prostě proto, aby se vzbouřili proti svým nefašistickým rodičům. Na konci války byla z 22 tisíc Nizozemců, kteří sloužili ve Waffen-SS, čtvrtina až třetina zabita. 4 nizozemští dobrovolníci byli vyznamenáni rytířským křížem, prestižním vojenským vyznamenáním udělovaným nacistickým Německem. Peters byl zarytý antikomunista a proto chtěl bojovat proti bolševismu. Byl poslán na východní frontu, ale ke konci války byl zraněn. Když bylo zřejmé, že Německo válku prohraje, vydal Heinrich Himmler, vůdce SS, rozkaz malým skupinám příslušníků SS, aby se vrátili do vlasti a zahájili partizánskou válku proti postupujícím spojencům. Himmler dal Petersovi volnou ruku, aby dělal vše, co považuje za nutné pro boj proti nepříteli. Peters měl hodnost podporučíka a velel skupině 30 mužů, které vycvičil pro tajné bojové mise v Nizozemsku. Wilhelm Schäfer. Vyučený zedník, zemědělec a později fanatický člen nacistické SS. Sloužil v koncentračních táborech Lichtenburg a Buchenwald, kde se podílel na týrání a zabíjení stovek vězňů. Schäfer projevoval krutou a sadistickou povahu a často se účastnil brutálního bičování. Jednou z jeho oblíbených metod trestání vězňů bylo věšení na stromech, kdy byly vězni svázány ruce za zády, zvednuty nad hlavu a zavěšeny na hák na stromě. Příběh Wilhelma Schäfera je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Petersova jednotka nazvaná Komando Zeppelin nebo podle krycího jména Peterse Komando Steinbach se přemístila do Nizozemska a 6. nebo 7. dubna 1945 si zabrala hrad Groot-Enchelenburg v Brumenu, který se nacházel ve východní části Nizozemska, jako své velitelství. Tam začali okamžitě rozhánět místní odboj a na základě tipů od jiných jednotek SS a nacistické tajné služby zatkli Petersovi muži během několika dní několik desítek údajných odbojářů. Tito zadržení byli přivedeni do sklepení hradu, které bylo přestavěno na vězení, kde je příslušníci SS krutě mučili. Vězně byly gumovými obušky, pálili je rozžhavenými železy a přikládali jim k tělu hořící svíčky. Komando své oběti mučilo také údery do prstů na nohou a rukou. V některých případech vězňům dokonce svazovali genitálie, aby zamezili krevnímu oběhu. Peters a další členové jeho jednotky byli také sexuálními devianty a pokud jejich mučící metody nestačily k tomu, aby ze svých obětí dostali informace, znásilňovali je. Peters byl mučení přítomen a v jednom případě sám zatloukl zhruba 9-centimetrový hřebík pod nehet palce u nohy jednoho muže. 13. dubna 1945 opustila jednotka Brumen kvůli postupujícím kanadským jednotkám. Před odchodem popravili 8 zajatců, jejich štěla byla nalezena ve vodním příkopu obklopujícím hrad. Peters pak vedl své muže do Losdrechtu v centrální části země, kde obsadili místní restauraci. V okolí jednotka zajala celkem 33 osob, mezi nimi i členy židovské rodiny ukrývající se před nacisty. Skupina pokračovala v brutálním mučení a vůči židům se projevovala zvlášť krutě. Manželé byli mučeni v přítomnosti toho druhého a oběti byly nuceny olizovat rozlitou krev z podlahy. 19-letý syn rodiny zemřel po vhození do sklepa restaurace hlavou napřed.
Činy Peterse a jeho mužů byly tak ohavné, že i nejvyšší důstojníci SS v Nizozemsku byli šokováni a opakovaně nařizovali Petersovi, aby ukončil svou činnost a svou jednotku rozpustil. Peters byl však natolik posedlý svým posláním, že jejich rozkazy ignoroval a odvolával se na přímé pověření od Himmlera. Teprve 3. května 1945, dva dny předtím, než se oficiálně vzdali všichni Němci v Nizozemsku, byl Peters a další členové jeho komanda zatčeni. V roce 1949 byl Peters postaven před jeden z nově zřízených zvláštních soudů, aby čelil spravedlnosti za zvěrstva, která spáchal. Desítky svědků potvrdili jeho podíl na popravách a mučení. Soudci, kteří ho soudili, prohlásili, že se jednalo o nejhorší zločiny, s nimiž se za celou dobu procesů po druhé světové válce setkali. Dokonce i nizozemský ministr spravedlnosti označil zločiny spáchané Petersovou skupinou za jedny z nejhorších během německé okupace. Ačkoliv Peters přiznal svůj podíl na mučení, trval na tom, že popravy prováděli jeho podřízení, nicméně ani jeho lži mu nepomohly uniknout spravedlnosti a byl odsouzen k trestu smrti. Po válce bylo v Nizozemsku vyneseno celkem 154 rozsudků smrti, z nichž pouze 39 bylo vykonáno. Dva odsouzení spáchali sebevraždu, 12 jich zůstalo na útěku a protože nová nizozemská královna Juliana byla přesvědčenou odpůrkyní trestu smrti, až 101 z nich dostalo milost. Peters, který během války neměl se svými oběťmi slitování, zoufale toužil uniknout trestu smrti a o milost požádal také. Poukazoval na své pohnuté dětství a tvrdil, že jednal z pomíleného pocitu povinnosti v domnění, že bojuje proti bolševismu. Dodal, že to byla zuřivá psychóza, která ho vedla k mučení jeho krajanů. Královna však odmítla Petersův trest zrušit s tím, že jeho zločiny jsou příliš závažné na to, aby v tomto případě projevila schovívavost. Když se Peters dozvěděl, že jeho žádost o milost byla zamítnuta, vyvolal malou vězeňskou vzpouru, která byla potlačena až poté, co ho usměrnil jeho právník. Andrisianu Petersovi bylo 35 let, když byl 21. března 1952 poblíž Hágu spolu s dalším německým válečným zločincem popraven zastřelením. Byli to poslední lidé, kteří byli v Nizozemsku popraveni. Pro Andrise Jana Peterse nebyly prolity žádné slzy. Karl Oberg, veterán z první světové války a řídící pracovník ve výrobě a velkoobchodu. Po více než roce v SS se stal pravou rukou Reinharda Heydricha, šéfa zpravodajské služby nacistické strany. Během Noci dlouhých nožů Oberg koordinoval popravy vedoucích představitelů SA. Za druhé světové války ve Francii už jako generálmajor SS vedl boj proti francouzskému odboji tak brutálně, že se mu začalo říkat pařížský řezník. Příběh Karla Oberga je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.